To je jako jen 14 diváků na Twitchi, to je vtip. Není to reálně CZSK realita, Twitch je v roce 2023. Tu rekordní číslo lidí nezvládá pravopis. Jako je šílený, že čím méně lidí tu je, tím jako horší kvalita lidí tu jako je. To je takový, jako bych čekal, že to bude přesně naopak. Ale oni oba extrémy jsou špatný. Že máš málo lidí, jak je víc vidět, tak je prostě vidět víc, jakoby jsou víc vidět. Až máš hodně se lidí, jako fakt třeba velký release, jako Hogwarts Legacy nebo podobně, tak zase tam je jako tolik frajerů, že pak jako je slušná šance, že tam budou nějaký. Tyvo, já jsem vyšel z toho Johna Wicka někde v 9 večer a mrknul jsem se, jak se daří ty vole na CZSK Twitchi, když mám zrovna ofíček a ty nejsledovanější CZSK stream byl Rest, měl tam 1900 diváků v 9 večer. To jsou čísla, které byly na CZSK Twitchi třeba v roce 2015. Takže doslova opravdu jako třeba jednu generaci lidí dozadu. To jako se reálně nedivím, že ten Twitch, ten Amazon teďko bude drtit a pojede na profitability, protože jakmile ti firma neroste, tak je úplně jako prostě selhala jako firma. A? No. Jako co chceš a? Tak se vracím z kina a John Wick Chapter 4 se povedla, krásné lokace, akce, jak na blízko, tak s pistolí, pecka záběry, hlavně ta kamera ze zhora, normálně jsem si chtěl v tom sále pustit song Hydrogen z Hotline Miami, za ty prachy to fakt stálo. To je ono. Už jsem se řekl, že dropne nějaký spoiler, tam prakticky není co spoilerovat. Viděl jsi Counter-Strike 2? Jo, Fintru, Wartamers to asi bude mít nějaký video. Nadab, dík za 53, čus. Netvoří tenhle kanál teď tak 60% české scény? Ne, to ne. No je hodně malých streamerů, který jsou, který mají rozprostřený prostě stovky a stovky diváků. Tenhle ten kanál tvoří 25% diváků, všech českých diváků. To je stejně jako, to je stejně. Přílišná dominance. Proč hraješ starý Doom a ne nový skvělej Mighty Doom? Ten budu hrát až posteli po streamu. To je jako jen 14 diváků na Twitchi, to je vtip. Není to reálně CZSK realita, Twitch je v roce 2023. To je fakt jakoby čísla, kterými jsme byli schopni mít na jednu show. Tři roky zpátky, třeba s Radovanem a Melikarem, tak tady leci je teďko denní norma. Proto říkám, že prostě se nedivím tomu Twitchi, protože to je jakoby gigantický úpadek, který primárně si samozřejmě jako od nejmenší streameři a ty, který reálně prostě třeba jako, kdyby jim klesli o 50% donaty a suby, tak jdou prostě makat, jdou jako do práce, prostě se tím streamem neužívej, konec, jo. Na ty to padne jako ta kosa nejdřív, že jo. Neužíš, proč to tak je? Nemám vůbec tušení, já reálně si jako opravdu myslím, že nová generace nemá jako o Twitch už zájem, že to prostě nějakým způsobem ten přerod z, ten přesun z YouTubeu na ten Twitch už není a když jako má zájem, tak má zájem o jako strašný vlastně jakoby tady všichni jako nejdřív utekli na ten Twitch z YouTube, aby hráli hry. Zatímco na YouTube se začali dělat vlogy, reakce a podobný. Ten je, že pak jako to trvalo chvilku, pár let a pak jako lidi zjistili, že když budeš reagovat i na tom Twitchi, tak dostaneš ještě lepší prachy, protože ono to zajímá i ty lidi na tom Twitchi, respektive oni tam klidně naskáčou kvůli tomu. Ten je, že samozřejmě ty těm lidem už pak jako nedošlo, že hele, když to jako takhle budeš dělat, tak pak už tyhle logicky jako tyhle jako už vůbec nikomu nebude zajímat ten gameplay, protože už tam ani jako nebude, že jo. Až pak se zkusíš vrátit zpátky, jak už to bude marný pokus.
Počkej, to je obskočit. Plus... Nulíš hrozně? Jak konkrétně? Vulgárně, nebo co konkrétně tě s... To si myslím, že hodně těch OG tvůrců, který vybudovali ten CZSK Twitch, tak už teďko prostě ani zdaleka nemají takovej tah, na branku. Prostě už jakoby nějakým způsobem, už se jako nemusíš snažit, protože už máš prachy na účtě, už máš nějaký publikum, už máš nějakej, třeba i jako takový ty věci, co ty vole tady jako ty vole dřív ty lidi neměli, a sice nějaký osobní život a nějaký kamarády. Tak jsem měl nejvíc lidí na streamu, 52 tisíc v jednu chvíli asi. Ale reálně si myslím, že u toho Twitche jako ty vole to, podle mě jako tím, jak ty vole zestárnula nějakým způsobem ta cílovka, tak se tak tady se děje takový ten kino efekt v tom, že stejně jako si lidi opravdu pečlivějc vybírají, na jaký film půjdou, protože už jako nemůžeš jít na každou. Tak tady jako na Twitchi to podle mě je to samý, ale místo toho, aby stálo to jako hodně jako to kino, tak tady jde o čas. Spousta lidí už nejsou ty vole na základce a na střední a nemají čas bejt na tom Twitchi každý jeden večer. Tak já na Twitch přešel pouze kvůli tobě. Takže dorazej jenom opravdu na jako na známý hry nebo velký pecky. S kariérou, tak už na Twitch nikdy nepáchnu. Mě ta komunita nikdy nebrala mimo toho z prostýho. Okay, je to o tom, je to o událostech. Když vyjde Hogwarts Legacy, tak jsem jako na kluše poslušně 20 000 lidí a já tady mám divácký rekord největší za 2 roky. Samozřejmě jakoby prostě je to zajímavý a cool asi jako jeden den, dva, než to jako se spadne do běžných čísel. Ale budeš si jako víc vybírat. Protože jsem podle mě strašně blbě tahají noví diváci. Já si víš co, jakoby já jsem až do toho roku 2019 tahal jsem konstantně diváky z YouTube. Mnohem větší platformy s mnohem většíma dosahama. Tím jsem dělal Let's Play. A spousta dalších lidí, herdy a podobně, prostě dělali YouTubeový obsah a tahali ty lidi na Twitch. Od té doby, co to nedělám, tak už prostě ten pík byl v moment, kdy jsem to přestal dělat. No krátce předtím. Pak to udržel covid chvíli a pak už bylo jasný, že už jakoby vrchol té scény je už jako za náma. Už jako byl. Už se stalo. Je vůbec rozumný začít streamovat jako v téhle době plno streamerů. Rád bych se zbavil 3 směn a dělal, co mě baví. Pro tebe ne. To nikdy nedotáhneš nikam, protože se na to díváš už za začátku jako na práci. Automaticky hnedka z počátku řešíš ty špatné věci, takže podle mě to nikdy jako to nikdy neuděláš. Nechci otravovat, ale měl jsem pravdu s tím doutníkem v top dono balíku. Já nevím, jaká byla otázka, promiň. Cena doutníku, co jsem koukal, jak něco kolem 100, nebo jsem se dělal špatně. Revané, jestli jakoby po mně budeš chtít, abych ti řekl výrobní ceny každého jednoho kusu mýho merče nebo dalších streamerů. Tady narazíme na ten problém, že já ti to můžu říct, ale já mám podepsanou smlouvu s Real Geekem a ten merch je pod nějakým jakoby obchodním tajemství, ta cenotvorba a jednotlivý provize. Takže to. A jinak co se týče toho konkrétního donatu, teda konkrétního doutníku, který je v tomhle balíčku, tak ten nestojí 100. Jde mi o tu značku. Jo, to víš, ale Revan, víš, že ta, jakoby, ta značka má víc než jeden doutník. Chápeš mě? Jakoby to, takže... Pravděpodobně ta značka má doutník, který stojí 100. To je dost možný, ale není to tenhle. Není to tenhle. Co statistika záznamů? Zvednu si třeba počet hlednutí záznamů streamu oproti menšímu počtu lidí na streamu. Jo. Záznamy, lidi sabujou kvůli záznamům, lidi koukají na záznamy, drží se tady subcount díky záznamům a když už ne subcount, tak... Když už ne subcount, tak třeba v listopadu, vyloženě 4 měsíce zpátky, když vyšel Ragnarok, Grouper měl nejvýdělečnější YouTubeovej měsíc za... Nejvýdělečnější YouTubeovej měsíc za... těch 6 let, co to dělá. Takže jakoby, takže tam
nějakým způsobem se tam muselo jakoby... Tam se jako šoupnulo, tam na to lidi koukají, jak šovali docela dost. Což je jako zvláštní, protože ty vole zrovna jako fakticky, ty vole nikdy bych nečekal, že záznamy budou jako v popularitě narůstat na rozdíl od živýho vysílání. Protože vždycky Twitch ty vole byl o chatu a o těch interakcích, ale... Vole ty vole. Cyberpunk nebyl víc výdělečnej? Ne. Kurva, to je krátká challenge. Neznačí to špatný time slot. Může, proto jsem teďko celý týden streamoval od 5 od odpoledne a reálně to nic neudělalo. Máš víc lidí, který projde tím streamem, od těch 5 třeba do 2 do rána, projde víc lidí celkovejch, protože seš, máš prostě víc hodin pokrytejch a lidi přikliknou a celkový zhlédnutí jsou jako větší, počet jako unikátních lidí, kteří prošli. Ale průměrný počet diváků ti to spíš zmenší. Když bys chtěl co nejlepší počet průměrných diváků, tak nahypuješ stream na 8, začneš v 8 a pipneš ho v 12, lidi to začne klesat. Ale jet na průměr je píčovina, protože to je jakoby metrika, která ne, že by nic neznamenala, ale... Není to jako, není to to, co ti zaručí největší dosahy, ani příjmy, ani prakticky skoro nic, plus ty vole nic neodehraješ. Tomáš Starku dřív vypínal streamy, protože když byli pod 300 lidí, dneska má 100 až 200. To nevím, nekoukal jsem dlouho. Bavilo mě to, pak začal Twitch omezovat edgy content a už mě to nebaví. Ten humor nový generace mě nebere. Jestli s tím sekneš, mám tu pozábavu. Většina lidí jsem přišel z toho YouTube, mě nevýjímaje, tehdy to byla fakt novinka, live chat, live Vojta, definitivně. Bavilo mě to, tak pak začal Twitch omezovat edgy content a už mě to nebá, ten humor nový generace mě nebere, jestli s tím sekneš, mám tu pozábavě. Ty vole, já řeknu něco, co pravděpodobně ty vole spousta lidí jako nebude čekat, že bych řekl, nebo respektive, že bych to tak viděl, nebo to třeba jako, nebo to takhle jako nevidí, ale mimo Radovanovy show si fakticky nemyslím, že by můj ty vole současný humor ovlivňovali Twitch pravidla. Reálně opravdu ty vole, Twitch pravidla mě omezují v tom, že nemůžu říct slovo buz a pak N-bombu. Ty vole, já si myslím, že reálně prostě v tomhle věku i bez jako těch Twitch pravidel, kdyby se tady mohlo říkat úplně cokoliv, tak tady občas dropnu jako homouše. Ale ty vole, jako opravdu jinak nevím, jako jak moc by byl jako můj humor jako odlišnej, protože mně to jako, to ani není o tom, že by to nebylo v pravidlech, mně to prostě jenom jako nepřijde vtipný, mně většina jako prostě čistě jako rasistickýho, nebo to, mně to nepřijde jako tolik vtipný. Ten humor prostě na nějakou jako sarkastickou existenční píčovinu a různý memes a podobně jako víc jako abstraktní, nepochopitelný. A různý reference se mi podle mě jako tak nějak jako vyšlechtil sám. Definitivně ne tím, že bych jako neměl kam jako jinám utíct, podle mě už s tím. Ale pro spoustu vašich tvůrců to může být horší a minimálně teda ty Radovanovy show, ty jako jsou kvůli tomu reálně jako v prdeli, protože tam jako nikdy nevíš, co on řekne a když se musí jako mírnit. Takže si vezmeš 6 let zpátky, herní počítače za rozumnou cenu nebyly tolik dostupný. Nesouhlasím. Dneska už pořídíš stroj, na kterém se hraješ za pár desítek tisíc. Když měl v té době streamer 100k PC, tak se šel každý podívat, protože kolikrát měl doma starý notebook. Nesouhlasím, ty vole, spíš jako naopak, reálně opravdu ty vole, ty PC reálně ty PCčka jsou teď celou jako fakt drahý, ty high-endový i ty jako střední, dřív ty vole fakt šly jako za pár peněz. Ale vydrží teď delší dobu. Ty vole, bych neřekl, fakticky si myslím, že to jako má zdražilo, stejně jako smartfony, všechno dalšího. Reálně to je, já si spíš myslím, že jakoby
jestli spíš jako něco, jak ten gaming, jako hry jako takový, jsou levnější a máš hlavně spoustu Game Passu a podobně. Je spousta lidí, kteří by si dřív jakoby nezahráli všechny nové věci, co si zahrajou a odkoukali spoustu toho jako u streamera. Tak teď už jako nemusej, protože to můžou mít za... Můžou mít za to, za dost lepší peníze, podle mě. Třeba ono je tu dost lidí na CZSK a nepíšou do chatu, jsou to lurkeři. Ty vole, tohle to jako bych bral jako argument, kdyby tady nebyla ta úplně jednoduchá statistika, sice že teď je na celém CZSK Twitchi nějakých 18 000 lidí. Na jakou to hraješ? Nebo ještě před hodinou to bylo, nebo víš, co zumíš mi. Jdu teď psalo 3,5 lidí, jak nepřečteš ani polovinu. Počkej, a jakoby, co to, co? A jako, to je argument jako na co? Bo teď nerozumím. Já jakoby nechápu, co to má společného s tím odlivem diváků, to je celý. Je vůbec možný mít zásah víc než 25 až 30% všech lidí, co koukají na CZSK Twitch. A já nemluvím o svým procentuálním zásahu, já si nestěžuju, že ty vole, já mám malý procento z české scény, já si stěžuju, já komentuju to, že tu máš celkově na celý scéně jako málo lidí. Možná má trochu pravdu, osobně se bavím gameplay a komentování ze strany streamera Lurk, protože tedy tohle by fungovalo jako argument, kdybychom nevěděli, kolik je přesně teď lidí na českým Twitchi. A mohli bychom to usuzovat jenom podle toho, kolik lidí píše do chatu. Protože kvůli covidu umřelo asi 40 lidí potřebí, někde to musí být znát. Když si přece chci vykonat hru, tak nemusím psát do chatu kraviny. Šuby, já fakt nevím, jakoby, jestli vy nechápete, že tohle vůbec ale není to, co ty vole, já tady komentuju. Já reálně jsem tohle vůbec nezmínil za celé těch 30 minut, co o tom mluvím. Já fakticky jsem ani jednou ty vole nezmínil, že problém ty vole, který je s CZSK Twitchem a globálně, je, že lidi nepíšou do chatu. Díme ti? Můj osobní názor je přesycenost trhu, moc stravovacích platform, až to působí kontraproduktivně. Je to podobné, jako když je člověk zavalený haldou práce, tak jeho efektivita a chuť v práci daleko menší. Ok, přesycenost trhu je jako, že je moc streamovacích platform, který mají nějakou scénu. Protože reálně YouTube CZSK jako streamovací, ten je stejně mrtvej, tam jediný prostě opravdu ty vole, kdo jako dává smysl, jak je Dušan, když tam streamuje, nebo Opat, co se týče čísel. Facebook Gaming, tam není nikdo, tam odešli i ty, kteří za to měli placeno, protože jim za to přestali platit. No a jako potom máš, no pak máš jako TikTok, no, pak máš jako prostě reálně jako TikTok streamy. Smysl platform celkově na sledování obsahu. Jo, takhle, jo, tak tomu rozumím. Dle mýho za tomu to může být velikosti a obsáhlosti scény. Na YouTube vím, že kdykoliv zapnu, můžu se na něco dívat, na Twitchi tak není. Jakože na Twitchi, když třeba přijdeš v nějakou denní dobu, tak tam není na koho koukat, nebo jakože není nikdo CZSK live. A jak to už jako bojuješ, ale mezi, jakoby to už ale bojuješ koncept videa versus koncept streamu. Rozumíš mi? To by jakoby to není férový, pro YouTube tady byl doslova i 2016 Twitch. Rozumíš mi, celou dobu, co Twitch existuje, jak tady byly YouTube videa. Už jsou dva jako samostatné formáty. Spíš, že nemáš takový výběr. No jasný, ale jak říkám, jakoby srovnávat ty vole YouTube videa se streamama je jenom z principu, protože je úplně jiný formát, který tady navíc byl celou tu dobu, co Twitch normálně fungoval. Ty
finální krystal, baby. Spíš jde o to, že se často vy zajímavější kréte a pak je tu dlouhý úsek nezajímavých streamerů. Ty vole, já reálně s tím nesou... Já takhle, já s tím souhlasím určitě, kdyby to dřív nebylo horší. Do covidu byla norma, že všichni velký streameři to zapli v 7 v 8 a mlátili se večer o ty tisíce diváků. Jo. Teď vyloženě, Patrik si vzal dopolední slot. Odpoledne je spousta streamerů, který nemají na ten večerní vrcholový slot. A na tom večerním jako slotu, ty pičo, třeba reálně pár týdnů zpátky, já jsem tady byl v sobotu nebo v pátek a v 11 večer jsem byl jeden ze dvou nebo tří streamerů, který mám follownutý, který streamovali. V 11 večer, jo. Dřív bylo večer v 8 v 7 live, třeba 7 velkých streamerů a všichni měli třeba přes 1000 diváků. Takže tohle to jako je dobře argument, ale dřív to bylo reálně o dost horší. Iče, já jsem se... Když se koukneš na followy těch streamerů, co měli 1k diváků, jak jsou nabotovaní. Lajky, to nebyl vtip, ty s tím argumentem opravdu jako budeš pokračovat? Okej, okay, sorry kámo, sorry. Sorry, ale jakoby opravdu odmítám ty vole, fakticky jako ty vole brát ty vole statistiku, že doslova ty vole jako před covidem tady bylo ty vole 7 streamerů, co měli večer ty vole v 10 přes vole k diváků tím, že byli nabotovaný, kámo, jako sorry, ale prostě to je úplně delusional. To je tak strašně delusional. Říkám, Vojta reaguje jenom na kokoty, však jsem četl i tvoje dotazy, Jeffrey a Betty. Tak, každopádně, já mizím, já jsem se stejně ty vole teď akorát ty vole reálně na to nemám náladu, akorát jsem se ty vole teď vydeptal do píči, do jakých skurvených sraček to tady prostě jako fakticky jako kleslo, jak strašně ubohý to je, místo docela ousko, ale zase na druhou stranu, hele, ty vole jsou nějaký věci, co se s tím dají dělat. Ale každopádně bych to viděl, že já reálně teďko mimo víkendy, kdy tady budu Denisu a budu zapínat streamy opravdu jako co nejdřív, klidně celý rok, opravdu od 5, od 6, budu grindit, ať tady prostě jako je dost diváků rozprostřené ty hodiny, suby, top no package, všechno tady lesto. Reálně, jestli do roku, do 2 let, max dávám tady z té scény, než to jako chcípne ten Twitch, v případě, že se mi neposledně podaří se pak někam přesunout, nebo to oživit, nebo celkově jako nějakým způsobem tady utáhnout. Hele, co se dá dělat, já vykešu a odejdu, prostě ten game končí, jo? To jakoby, hele, nic neuděláš, fakt jako neuděláš. Vojto Círka odhad počet diváků na RE4, já na to ani nechci myslet, protože už teď mě to jako reálně, už teď mě to zklamá, už teď, co mám špatnou náladu. Jako opravdu už teď, ty vole, mi z toho k pláči, ale aspoň si užiju tu hru. Každopádně se mějte, moji chlapci, uvidíme se dneska na zvláštní hře. Nebyl jsem tady jeden den, jeden stream, byl day off, co to znamená? Dle standardního streamerského pravidla, respektive pravidla na tadyhle tom streamu, by to mělo znamenat, že dnes bude cozy ass, vychillovaný, dobrý stream. Mýlím se snad, chat? Mám nějaký, je tady nějaký důvod, proč bych se měl mýlit? Hail to the king, baby. Huh? Huh, chat?